zkouška kamery, jsme u Pavelského stadionu v Olomouci a právě jsme provedli prvotní spuštění tohoto úžasného zařízení do auta. Kamerka, miniaturní, ale možnosti zřejmě obrovské. Jediná věc, která mi na tom vadí, že to nemá dotykovou obrazovku. Čili po straně jsou tlačítka, kterými se našteluje vše potřebné a vpravo nahoře je malý zinzik, kterým se spouští a zastavuje nahrávání. Ostatní vám napoví poměrně obsažný a rozsáhlý a podrobný návod k obsluze. Pokračování Příštského třídy. Blížíme se ke křižovatce směr Tabas. Bývalé kino, už jsem zapomněl, jak se jmenovalo. Před námi je tam jen pošta. Mlha před námi, mlha za námi. A kvalitní hospůdka. Prvo. Ano, kvalitní. Oblíbená kvalitní hospoda u Leguána, kde mají skutečně živého, slovy živého, tvora tohoto názvu. No tady už se blížíme k dekorovanému tablovému vrchu. A jak jdeme nahoru, tak mlha houstne. Nyní se blížíme na křižovatku, oblíbenou křižovatku. Třídou Förstrova, třída svornosti. My pojedeme rovně za oblíbenou linkou číslo 16. Oblíbenou, leč zaprášenou. Tady musí být člověk obrněn trpělivostí, jelikož tady prostě to nikdy pořádně nefunguje. Tady jsou semafory spíš na zdržování. Oblíbená zastávka na Kmochově ulici. A blížíme se k výsostně oblíbenému Telekomu. Nahoře vidíme na budově antény všeho možného a vlevo téměř opuštěná hnusná jistě hnusnější společnosti budova O2, dříve Telekom. Telefony to. Ano. A nyní, ano, oblíbený zděný stánek na tabulovém vrchu a ještě oblíbenější rybníček s oblíbenější hospůdkou. V současné době pro jistotu vypuštěn a hospůdka ale opuštěna není. No a tady bydlí kolega zvaný Geodet. Tady v firmě? Ano. Lejte do auta. Ano, a je tam křižovatka na Hněvotínské vpravo k nemocnici. Tam tentokrát nemusíme. A doprava, směr konečná 16. Blížíme se na křížení se cesty. Doleva jedu domů, doprava k pumpě. A to je závěr naší reportáže a konec této cesty. Na viděnou a slyšenou příště, přátelé. Ještě pohled na vchod. Bývá kasárna, odezlá vrata a konec.